Tome, tak tohle se povedlo. Všichni politici ve městě se nás bojí a jdou nám na ruku. Nikdo nechce dopadnout jako pan radní. To byla čistá práce, Tome. Ale to nestačí. Teď musíme Morela zbavit jeho pravé ruky. Jeho bratra Sergea Morela juniora. Sergio má kontrolu nad odbory ve městě. Jeho hlavním trumfem jsou odbory přístavních dělníků, díky kterým prakticky kontroluje veškerý import do města. Když ho zabijeme, připravíme Morelovu organizaci o velkou část příjmů. Možná bych věděl, jak na to, pan. Sergio často tráví svůj čas v restauraci Italian Garden. V restauraci je telefon a přes ulici telefonní budka. Ty, Tome, půjdeš do budky a zavoláš do restaurace, že chceš Sergea k telefonu. Já se zatím postavím s Thompsonem před restauraci a jak dojde k telefonu, oddělám ho. Pak už musíme jen rychle utíkat do auta a ujet. Co vy na to? No, to telefonování bych snad ještě zvládnu. Tak jen do toho, chlapci. Vincenzo vám dá zbraně. Zdarec lidi, já vás tady vítám u tady ty namourovaný mafiáky, který jsem se konečně dostal úplně po letech, tyjo, to je úplně paráda, hej, na tohle jsem se těšil snad víc jak na tu dvojkovou mafii, hele. Auta, no to je ono, hele, ono to jede, ono to šlape a doufám, že to pošlape až úplně do konce. Každopádně ještě jednou díky Thompson 65 za opravení hry, seš prostě boží, úplně cením, ty vogo. No to je úplně jiný feel tohle. Sakra, dámy a pánové, tak tohle bude jiný namodovaný bastard. Jehle, Coca-Cola, což? Hej, normálně, podívejte se, co tady všechno máme. Já musím za tím Vincentem, jináž tady budu půl hodiny zase obdivovat ty módy. Hej, kámo, cože? To si děláš sra... Thompson, mám takovou otázku. Tohle tady bylo, anebo jsi to sem přidal ty? Ještě mi to napiš do komentářů, děkuji. Vincenzo, potřebovali bychom Thompson a nějakou pistoli pro Toma. OK. Tady to je, chlapci, ať se vám daří. Díky. Jo, tak já si tady vezmu beretu. To je paráda. Jo, ale tohle hej, toho jsem si nikdy nevšiml, kámo, to tady nebylo, to mě netvrdí, že tohle tady bylo. Mně normálně přijde, že jsi s tím ještě pohrál, tyjo. Moje typko jí dám, hele, oprav mi hru a týpek mi to ještě víc vymoudí, tyjo. Masakr. Nazdar, Ralfe. Potřebujeme auto. Mám tady novej teraplán. Je to poctivý velký bytelný auto. Bude se ti líbit, Paulí. Má nový typ zámku, ale když je člověk šikovnej, není žádný problém ho otevřít. Stačí takhle šikovně, pěkně zastrčit a jak to cvakne, máš vyhráno. Paráda, tak jedeme to, Tome! Mně se líbí, jak ten Renault má úplně rozmydlený ty okýnky, tyjo. Jo, jakoby nějaký chybičky tady jsou, jo. No, na to jsem byl upozorněný, že tady jako ještě furt nějaký jako malinký nedostatky budou, že jako to nebude opravovat úplně všechno. Tak pro jistotu jsem to okno vymlátil, aby mě to tam neštvalo. Yes. Hej, tady ten obchod. Hej, kámo, tam je Margotka. No tak to nemá chybu. Haribo. Joj. Je, to je vončo. Oktávka. Kámo, jsem s tou úplně hotovej, tyjo. To je bomba, ono to funguje. Akorát bych si mohl změnit pohled. Ten Renault, tyjo, to je hustý. Pane bože! Počkej, co to tam je za ceduly, kámo? Co to tam... Strmilov, ty vole. To je moc. Jako problém je v tom, že já teďka opravdu nevím, co tady bylo a co tady všechno nebylo, protože jak jsem tu mafii nehrál, tyjo, možná 2-3 roky, nevím, jak je to sakra dlouho, tak absolutně nemám shine, co tady všechno bylo, jo. Český dráhy, kámo, nadzemka, no tak to jo, to je hustý.
co tady ještě kde najdu. Mě zajímá, jak vypadá ta restaurace. Ukaž restauraci, já chci vidět restauraci. Jak vypadá restaurace a co oni mají za auto? Co to tam má? To je Opel? Zastav, tohle je ono. Dobře, tak já tady zaparkuju prostě silnice, to je nejlepší. Ukaž restaurace, já se podívám dovnitř. Tam je co novýho? Jak tam vypadá? Ukáž? Ukáž? Akorát jakoby Coca-Cola bar a outoučko, budka, tamhle něco předělaného, fajn, ho. Tak to nevypadá vůbec špatně. Tady ještě někde, jo, benzínka, klasika. Tu si pamatuju, že takhle byla. Jo, tamhle je ten sloup, no, asi nic extra moc tady nevidím teda. OK, já se teď postavím před tu hospodu a ty zavolej z támhle tý budky, že chceš mluvit se Sergem. Hned jak ho udělám, naskoč do auta a počkej na mě a pak co nejrychleji zmizíme. Jasně. Dobře, takže já se tady vlezu do outučka, do tý počmáraný budky a jdu zavolat. Zim, chtěl bych mluvit s panem Sergio Morelem. Moment. Bohužel pan Morelo tady dnes není, zkuste to... To hajzlo! Kurva! Pauli! Do prdele, Paul, to není on! Zdrej, Morelo tam není! Šefe, neslyšel jsem zbraň? Mám se snažit ujíždět, anebo to mám udělat úplně stejně, jako jsem to udělal v normální mafii? Sleduji, já tady normálně vykropím, normálně bude kropendo. A ti říkám, že kropendo bude. Hele, ale teď už to AKčko slyším. Se zase 100% jenom šikovně gličnulo. Hej, ale já už nemám náboje, dobere ty. Ne, ono to střílí samo. Dobře, Beretta. Další Beretta. Pro jistotu si přebiju, počkej, já mám nějak moc nábojů, ne? A tamhle by se mi hodilo to AKčko. Jele, bengači, jakou mají káru? Tak to, pacem ti říkám. Nice, začíná fight, pán policajt. Ratatatatuj, ratatuj. Tak, tady máš, pán policajt. Konečně svoje auto. Doufám, že mi ty bengáči neprostřelili nádrž. To už jste taky viděli, dámy a pánové, co to dělá, když mi bengáči nebo kdo mi to prostřelil nádrž. Akorát tady by se ten benzín mohl ještě vyrábět. To je modovaná mafie, tady bych se nedivil vůbec jako všemu možnému. Jako. Tady už se ničemu nedivím. Tady je úplně pro mě všechno překvapující a úplně mě to dostává. Na tohodle bastarda se šťastím jsem se fakt těšil. Ale mě zajímá, co bude mít Morelo za auto a tak dál, co nás tam všechno čeká a nemine. Tady jsme vlastně šli se Sárou, takže tuhle uličku bych měl znát. Tak my teďka pojedeme do toho Salieriho baru a uvidím, co teďka... Jo, teď pojedeme do té další restaurace. Do toho downtownu. Akorát bych si mohl vzít jiný auto. Já prostě si chci vzít tu Škodovku, jenomže ta Škodovka je hrozně pomalá. Sakra, nemohla ta Škodovka být úplně na nějakým jiným autě než je, protože jako víš co, ona by mohla být jako regulérně trošičku rychlejší, ale no. Já si zvolím jiný auto. Nic si z toho nedělej, Tome. To se někdy stane každému, za to jste nemohli. Vymysleli jsme s Vincenzem nový plán. Bif nám řekl, že má Sergio milenku, u které tráví hodně času. Dnes by tam měl zřejmě být. Vincenzo udělal pro Sergia takové malé překvapení. Správně. Tuhle bombu přiděláš pod jeho auto. Pak už se jenom budeš dívat na ohň a stroj. Sergio obvykle odjíždí ve 4, takže si pospěješ. Tentokrát to musí vyjít.
Jeho milenka bydlí v jednom domě v Oakwoodu. Že je Sergio u ní, poznáš podle toho, že má před domem zaparkovaný svůj drahý sporták. Do něj dej tu bombu. Tohle vypadá snazší. Jo, tak pardon, omlouvám se, tak my pojedeme odpalovat to auto, jenomže problém je v tom, že my půjdeme odpálit jedno z těch aut, co máme tady, ale vůbec nevím, který to je, jo? A hlavně, jelikož to má všechno předělaný textury, tak vlastně vůbec nevím, jaký auto je jaký, ale protože mám rád škodovky, tak si tady vezmu Schubert, ten je docela pomalej, fajn. To jsem si moc nevybral, co je tady ta? V8 Roadster, taky není nějak moc extra rychlý, sakra, tak ten Golfík by mohl být. Tyjo, Ulver. Taky celkem jako nic moc, no, ale... Tak si vezmem Golfa. Asi je to zatím nejlepší auto, co jsem tady našel. Takže tady musíme zajet k tomu Morelovu domu. Schválně mě zajímá, jestli tam bude třeba nějaká jiná textura něčeho. Jako jestli tam bude třeba nějaký krámek, víš, nebo zase nějaký kasíno, jako je třeba tady elektro, chápeš? To je trafika, kámo. Ale stavíme si koupit cíka. A policajtu zase píská, jeliman. O, jsem si nevybral zase tak špatný auto, to docela jede. Kecám, vybral jsem si... Strašně na hovno auto. Toto jsem prostě nevychytal. Počkej. Kudy kam to máme? Nejlepší, nejrychlejší, nejefektivnější, nevím. Absolutně nevím, kudy kam. Je tady třeba, že... Ne, není změněna mapa. Škoda, ale bylo by to hustý, kdyby byla změněna. To škoda, že je normálka. Tam byl Hancock. Jakože u Lukase na tom servisu, nebo to, chápeš, do prkínka dubovýho. Co to tady zase vytvářím? Harachov, ty vole. Kámo. My jsme za vodou, a co vy? No, já nejsem za vodou vůbec, ten billboard, taky hrozně zajímavá věc. Kámo, se tady všímám fakt, že úplně každýho detailu teďka. Počkej, ono je několik typů nadzemek, já myslel, že jenom červená. Tak to je asi víc... Počkej, co to je za benzínku, tady je jiná benzínka? Tady není taková ta klasická benzina, nebo co to bylo? Tak... Já, ale to vypadá jak sídliště, kámo, nějaký normálně. To je normálně na sídlišti, tyjo. Takový panelák, to je... Moje králíkárna. Počkej, tady má i název ulice. A i číslo popisný. Jana Žižky 14, hej, no tak to ne, to je moc tohle. Tak tady odpalujem auto. To bude ono, tak se na to podíváme. Jo, aha, černá ovečka to je. Ale moment, kdy černou ovečku jsem zkoušel a to bylo nějaký něco jinýho. A nebo tady těch ovcí je víc. To je docela skem. Co? Já se dokážu... Aha. Dobře, počkej, dokážu se dostat dovnitř, do té textury. Stejně tam stojí ten týpek, takže minimálně bych musel čekat. Ne, nedá se dostat dovnitř. Škoda. Ale je to hustý, že vidím dovnitř teda. Káš? No, nevadí, hele, tenhle už tady dokouřil, tak já mu tady jdu odpálit, hele, já se podívám aspoň, co to je za auto, abych přesně věděl, no. Octavia, aha, to je RSO, dobře, takže se mám podívat a někde u mě, jakože v garáži bude RSO. Tím pádem mám aspoň jedno rychlý auto, nebo vím aspoň jedno, který je rychlý. Takže musíme hledat... Dvojkovou RSovou ovci u nás.
a do hajzlu. To ne, hej, hej, stop, kurva, stop! Do prdele. Tahle holka musí být pěkně nažavená. Ta jeho holka vyšla ven a nasedla do toho auta. Já nevím, asi ji opučil, nebo... To se prostě občas stane, nedá se nic dělat. Toho chlapa musíme dostat, i když se zdá, že nám štěstí moc nepřeje. Teď to uděláme, jak nejjednodušeji to jde. Sergio se schází v downtownu na parkovišti u restaurace Rainbow Garden se svými bookmakery. Přijedete tam, Paulie vystoupí a odělá toho chlapa ze samopalu. Ty budeš jenom řídit, Tome. Teď toho grázla dostanu, pane, to vám slibuju. Sklapne ani nebude vědět jak. No tak jen do toho, hoši. A dělejte, ať tam Sergio ještě zastihnete. Aha, jo, ale tady s tím autem jako opravdu nejedu, hele víš co, já si jedu pro to RSO, protože tohle auto by bylo skoro sebevražda, já doufám, že tady jo, dostanu se sem. A už ho vidím, už mám kedy to auto. Už mám přehled. Že bude to buď to tohle, ne, to není RSO 100%, ne, to není RSO, takže to bude tohle černý. Jo, to je RSO, to by mělo být to správný auto. Jenomže já do něj nemůžu nastoupit, aha. Takže musím druhý, nevadí. A tohle auto už by mělo být přece jenom trošičku rychlejší, alespoň minimálně. Jo, jo, to už docela fičí, tohle už jede. Počkej, teď jedeme na tu, že Rainbow Garden, že ano. Hele, benga, benga, bengosáci. Oni si mě vůbec nevšímají, bráško. Oni jsou nějaký rozbití normálně. Oni po mně jdou akorát pěšáci, oni si mě nevšímají ty v tom autě. Oni jsou opravdu nějaký rozbitý. Tady furt není nic extra zajímavého, tyjo, jakože bych tady čekal někdy, já nevím, co by mě tady mohlo ještě jako vykolejit, jakože by tady bylo něco jiného. Ještě by tady mohl být třeba penáč, jako víš co, jako by tady byl Penny, když už tady máš Kaufland, tak jako Penny by tady mohl být taky třeba, že jo, jenomže zase na druhou stranu, kam by ho tady dali. Zastav na tom parkovišti, tamhle ty chlapci v černém, to jsou oni. Tak parchante, pan Salieri tě má už plný zuby, táni do pekla! A kurva, myslím, že tohle značně mění situaci, páno. Odpráskněte toho kreténa! Tak odpráskněte toho kreténa. Tady kdybyste se náhodou jako pokusili vzít ten Thompson, co měl Paulí v ruce, nebo v mém případě AKčko, v tomhle tom případě AKčko, tak byste zjistili, že v tom vlastně vůbec nejsou náboje a že se mu to nezaseklo, což je takovej jeden fakt z této mise. A teď tím, jak se snažím ujíždět, tak se nestíhám úplně věnovat texturám, takže dáme bánové, pokud můžete, tak koukejte. Protože já tady vymýšlím takovýhle různý pastičky, pasti na blbečky, jo, jestli rozumíte, přesně v Minecraftu. Jale keramika. Tak o tý jsem třeba doteďka nevěděl. Nebo už si to minimálně nepamatuju, protože to je hrozně dlouho zpátky. No, Zeman má souzeniny, to je hezky. A tak tady někde ještě, počkej. Počkej. Tesco má. Tesco má. No nekeke, opravdu pravá Tesco má, tyjo. Asi si normálně dojdu nakoupit ještě nádobí, tyjo. Autodílna, ale tohle je taková celkem frekventovaná silnice, tady už jsem určitě musel jet. Hej, ale ty policajti jsou opravdu rozbitý. A i když možná mě to takhle vyhovuje, že si mě všímají jenom pěšáci, akorát jako, jo, dobře, možná, že kdybych chtěl ty policajty vyprovokovat, tak třeba jako vystřelím, že jo, nebo tak něco, aby mě začali pronásledovat, když bych jako fakt jo chtěl. Ale takhle je to možná lepší, no.
že si mě nevšímají. Že ze mě mají respekt. Jo, a co teďka vlastně budeme mít za auto? A co Morello vlastně bude mít za auto? Teď on tam měl ten Cadillac, nebo co to bylo, že jo? A to bude taky úplně jiný auto teďka, protože bude přehozená textura. Takže dáme a pánové, necháme se překvapit, co nás teďka čeká. Po všech těch průserech dal Salieri tu práci jiným lidem. A já jsem s nima jel jenom jako taková pojistka. Teď tady pěkně čum a hlavně nic nedělej, ať zase něco neposereš. Amatér. Proč se ty závod nezavírají? Jeď! Profici skurvený. Trochu zakličovaná textura u toho mýho Renaultu, ale co se dá dělat? Nebo je to? Je to Renault? Nebo co to mám sakra za auto? Hele, policajt. Nazdar, dobrou noc. Policaj spinká. Dej přednost v jízdě. Jo, tomu věř. S tím počítej. Jo, ale nemám to auto, co má on v garáži taky. Mám takový pocit, že tohle auto už tam taky mám, ale... už to tady někam poslal? Ne. Co to je za... Kámo, proč tam je tacháč na ty... na tom kole? Haló? Viděl jsem správně, že na tom kole je tachometr? Mám takový pocit, že mi ten namoudovaný bastard ujíždí. No, ono to zase tak horký nebude.
Tak pojď ty namoudovaný bastarde. Tak, teď kdo z koho? Kdo to má rychlejší? No jasně, že on. Jak jinak? Jo, přihraj mi ho do cesty, proč ne? Jede, nebo kde je? Jako nechceš mi říct, že se propadl pod mapu? On se propadl pod mapu? No tak to ne je toto. Já nechápu, jak se mohl propadnout pod mapu, tyjo. Pak tak on nevím, co dělal. A nedokážu si to logicky vysvětlit. Škoda, že jsem to předtím neviděl. Ale teď se mu docela daří, jako když se podíváte, jakým stylem řídí, tak jako docela mu to jde. No, furt akorát troubí a do něčeho bourá. A do mě už naboural tak aspoň 8krát. Až teď se teprve dostal přede mě, jinak celou dobu jsem byl před ním já. Ale sleduj, jak to do něčeho, no. Říkám, furt akorát do něčeho bourá. Hala, prásk. Už nás se driftoval, ne? No jasně. Takže si můžu jít teďka takhle pohodička a klidně napřed. Tady borec srazil ženskou, why not? Hej, takový palác tady. Takový posvátný chrám. Co to je vůbec za chrám? Už tady možná byl, ale ne? Už tak jede nebo ne? Jede. Poplák, co čumíte? Zapte toho bastarda, co jede za mnou! Vylez, bastarde! To je takový divný bez té hudby. Mám nějak málo nábojů, nebo málo, hodně a zároveň i málo. Okej. Okay. On tam má kalašníkov, to není úplně ideální stav. Tam bude ještě jeden za tím nákladňákem, ne? 100%. Se mi zdá, že tam byl předtím v té normální mafii, jo? To víš, že tam je. Si vezmu to AKčko. Co tady ještě mám? Beretu si klidně vemu taky. Ty jsi tady měl co? Ty jsi tady měl pampu a ty jsi měl taky pampu. Tam mě tak nějak extra moc netankuje. Co tu ještě máme a nemáme? Jsou tu mafiáni? Halo? Vypadá to, že to jsou mafiáni. Ano, pane, vy jste mafián, haló? Dobrý den, pane, vy jste mafián, haló? To je pampa, pampa, pampa. A ten má taky pampu. Třebu najít někde někoho s tom psnem. No tady mají všichni pumpičky, tyjo. Řekněte, tyjo, si tady chystáte jako nafukovat kola, nebo jako co tady děláte, vole, všichni s těma pumpama. Halo? Odkaď? Odkaď? No, ten má taky pumpu. Tady nikdo nemá tom sna, jo. Takže zase výhodou je, že tou pumpou mě netrefí na tu dálku. Jenomže to je pumpa, já bych potřeboval tom sna. Tak, a to bylo tady v tom baráku, nebo v tom druhém? Jo, v tom druhém mě vyndal. Tady v tom mě vyklepnul. Jo, jo, tady přesně byl. Myslíš, že ho trefím? To asi těžko.
Dobrý, je dole. Tamhle ty jsou vykropený, to je pohodička. Hele, nebyla nahoře lékárna? Teď jsem tak jako znal, mám pocit, že ne. Halo? Odkaď? Odkaď si? Dobře, tak ho zkusím sundat beretou, když teda jako nejde sundat AKčkem. Dobře, beretou to jde, teda v tom případě. Kde seš? Co tady jako zkoušíš? To byl, ne, nebyl. Sakra, kde se tady vzal? Já měl za to, že tady byl jenom jeden. Ne, já mám hrozně málo životu zase. Já ho nemůžu trefit? Co to je tohle z toho? Hajzl. No, takže. Povedlo se mi sundat ty dva na té věži. Ale zase je tu problém s tím, že nemám naboje do AKčka. Neboli do Thompsona. Jo, i tamhle stojí další. A zkusím vyklepnout, jestli se mi to povede. Možná by bylo úplně ideální ho zkusit klepnout tady přes tutu. Jo, o, ne. Kde? Jo, za mnou. Aha, pozor. Gloček, jo. Jenomže já nemám vůbec náboje, ale jakože vůbec nemám náboje, bráško. Nemám ani gloka, nic prostě. A ten už tady poměrně se šutí. No a teď mi řekni asi jako co mám dělat. Nemám náboj. O, oh, tady mám náboje, fajn. Nechci umřít. Oh, já ho doklepal. Hele, 200 nábojů. Tak to je pěkné. To je pěkné. Tak ten měl mi taky AKáčko. Ooo, dalších 200 na on, tak to teď jsem vyzbrojenej teda jako. Akorát já si to tady teda ještě projdu všude okolo. Jo, to je tamhle ten z toho okna. 100%. Já to udělám tak, že to vezmu tady tudy. Aha, hele, tamhle si ještě jsou. Tak to je, jdu vyklepat takhle. Tamhle bude taky ještě. To taky byl pan mafián určitě. Tady nebude pan mafián a tady taky žádnýho pána mafiána nevidíme. Dobře, přebiju si pro jistotu, teď to vezmu tamhle z tury a pak se vrátím zpátky k tomu Nímandovi. Hop šup, dostali vypleskáno, jeden i druhej. Škoda, že tady není Thompson nikde, to je jediná, pěkné fáčko. Škoda, že tu není, nikde žádný, jakože Thompson. Papej a spinkej. Znova si přebiju náboje, jo počkej, já si teďka nejsem jistý, jak tady jsou ty koleje, takže hele. Tady jsou nastavený rovně. Tak, teď jsou nastavený správně, tady jsou nastavený správně, počkej, hele, tady je taky výhybka. A tady mám pocit, že byly nastavený správně, ale musím se podívat. Kaž, jo, jsou nastavený správně, to v pohodě. Takže teď by to mělo jet přímo na toho Morela. Tak. Hele, šohaj, tady takhle odjebu. A pojď ty namoudovaný bastarde. A už to tam fičí, už to tam jede. Pojď. Haleluja. Jdeme dovnitř. To se ti nepovedlo, ne? Nevím, o co se to snažíš, parchante. Brácha tě sejme i s celou tvojí rodinou. Rovnou to zapal si v prdeli. Sem se nedostaneš, magore, rozumíš?
Na mě jsi krátkej! Hej, slyšíš? Kde to jsem? Proč tu jsem? Jo, tady jsem. Haló? Je tam někdo? Můžeme se tam podívat na vás, pane? Haló? Ano, dobrý den. Je tam někdo? Haló, pane? Odkaď půjde první? Jo, sejměte mě, ale zatím to vypadá, že spíš já sejmu vás všechny. Tady nikdo a nic není. Jo, on má akorát tu pampu, tam je celkem k ničemu. Tady má taky pampu, tady má taky pampu, Výborně. Mám pocit. On šel přímo za mnou. Víš, kdo já jsem? Já jsem Morello Junior. Tohle ti jen tak neprojde, kamaráde. Jo, ty že seš Morello Junior, já vím kdo seš, hochu, ty seš namoldovaný bastard, ty hajzle. Tady máš. A papej. Šťastný bastarde. Nejvíc mě dostávají tyto mi džíny, ty jo. Jako fakt nemají chybu, ty jsou úplně úžasný. Tak, teď to vezmeme zase úplně stejnou strategií jako předtím. Jo, ale já jsem zapomněl, že vlastně oni tady vybíhají. A počkej, 23 HPček, málo mám. Ne, už mám jenom 3. Už jenom 3 a 3 je málo. Moment. To mi chceš říct. Že tuhle misi jsem přežil jako opravdu jenom jako zázrakem. Já věděl, že nemá smysl doplňovat těch pár životů. Tak tady si ukradnu ovci a jedeme ještě rychle za Lukasem teda. Normálně Lukas by pro nás měl mít nějakou zajímavou káru. Takže to mě zajímá, jak to bude vypadat a co tam bude za to auto. Se omlouvám, tady trošku driftáčky, ale už jedu na ten zvedací most. Čau, pán policajt. Víš to, já to říkám, oni jsou nějaký rozbitý prostě, normálně ty to do nich pošleš, ono nic. Ty projedeš kolem nich, ono nic. Ty páni policajti nějak nemají svoji náladu, to tak vypadá. A já asi taky ne. Pozor! A už je ta ovce slisovaná. Aha, dobře, Newmane, výborně, jsi fakt super řidič. No, prostě ty bengáči jako kolem nich můžete projíždět, bugurat do nich, prostě ignor. Těžký ignor, ty policajti se asi špatně vyspali. Tady prostě nějak nefungují, očividně. Nevím, jak je to možný. Pane bože, pozor! Ty si dávej pozor, nevidíš, že jedu po chodníku. Už si dávat pozor, když vidíš, že jedu po chodníku. No, kdyby se suchla včas, tak jsem tě málem nezabil. Tebe mi sesílá samo nebe, Tome, potřebuju rychle odvoz. Ne, to budou ty v tom Chinatownu. Co se stalo? Volal mi jeden známý, že našeho společného přítele postřelili v čínský čtvrti. Leží tam v uličce blízko náměstí a potřebuje pomoc. Musíš pro něj zajet a odvíz ho k doktorovi v Oakwoodu. V Oakwoodu je nemocnice. Tohle je ten doktor, co si k němu jednou vez sama. Jo, jasně, pamatuju si ho. Tak co, uděláš to pro mě? Když mě pak vyčistíš krev z potahů, tak určitě. Spolehni se, teď si ale pospěš. Jo, ale tak hele, je, ty hodiny jsou hustý. Hej, to jsou hustý hodinky. To nemá chybu. Ale ty tam nebyly, ne? Takovýhle. To je novinka, ne? Nebo byli?
Já si nepamatuju teďka. Já si jako fakt si nejsem jistý, co tam bylo za hodiny. A teď ještě, když vypadají dobře ty hodiny, tak aby jsme to dobře zandali, tu misi, dáme pánové. Tak tohle bylo hodně těsný. Jo. A výhodou je opravdu to, že ty policajti se nás nevšímají. Takže po nás jdou jenom pěšáci. A ty mě stejně nezastaví. Hej, on nereaguje ani na nehodu, jo, mi chceš říct. Ale tak na tuhle misi je to parádní výhoda, teda. Tak, tady zaparknu a jdu za nima a musím rychle odvízt k tomu doktorovi. Konečně. Vás posílá Lukas? Jo. Co je mu? No co asi? Nakoupil to z 45. Ten druhý týpek je na tom ale podstatně hůř, takže jet do nemocnice není zrovna nejlepší nápad. Vemte mě k doktorovi do Oakwoodu. Tak rychle. Jestli se na ně někdo nepodívá, moc dlouho to nevydrží. Dobře, jdeme na to. Jo, jdeme na to. A tady jediný, co mě štve, je, že ten týpek fakt jako chodí úplně pomalu. Ale tak jako dá se to čekat, že jo? Když je prostřelený naskrz. To je asi jasný, že do toho auta nepobíčí sprintem. Spíš ale jako logicky mohl třeba pomoct ten týpek, víš co, jako že by to bylo rychlejší. Za chvíli budeme u doktora, ten už se dá dohromady. No jasně, že za chvíli budeme u doktora, tomu věř, protože policajti po nás nepůjdou. Tak to bude hodně rychlý tohle to. Aha. Co děláš? Jeď opatrně. Já jedu opatrně, ale tohle mám pocit, že už asi úplně nestihnu. To bude dobrý, vydrž to. To bude dobrý, ale on má jenom 23 životů, ty vole. Já kdybych to takhle nenaboural, tak by to možná přežil, ale vzhledem k tomu, že jsem naboural, tak jsem to zase úplně spackal. Kámo, teď tady fakt jedu úplně, že těžký Need for Speed. A i tak to nestíhám, ale vůbec. Uhni, nemám čas, jedu, vypadni. Ježíš Maria, oni tady všichni strašně zbržují ten provoz. A já teď opravdu nemůžu. Ty jsi ho zabil. Koho mi to Lukas pro boha poslal? Dobře, takže pokus číslo 2. Teď to nevzdávej, kamaráde. Za chvíli budeme u doktora, ten už se dá dohromady. Za chvíli budeme u doktora, pokud to samozřejmě někam nepošlu, nebo se něco neposere, jako posledně. Chyťte ho! No. Ty vole, zasraný NPCčka skurvený! Jeď opatrně! Hele, to tady prohulím, ty vole, úplně čekuj, mama fa. Vždyť ho zabiješ dřív, než tam budeme! Ale já jsem nechtěl fakt, ale do píči, ty vole, ta hra se řídí tak na hovno, vole, až je mi z toho zlé, ty vole. Kámo, a jako, jak to mám asi do prdele stihnout, ty vole? Když ty NPCčka mi dělají vyloženě na schvály, abych jenom boural, ty jo. Já i když se budu snažit sebe víc, tak prostě mi tam stejně na poslední chvíli vyjede NPCčko, o který se stejně rozmrdám, ty vole. Já nevím, jako co to je platný, tohle sto. Tak ale ty vole, můžete mě kurva přestat brzdit, ty vole, NPCčka zasraný. Do hajzlu už, ale... Tady to je, zastav. Díky moc. No. Musel jsem vzít trošku zkratku, ty vole, jinak bych to nedal. Už jsme v bezpečí, doktor se na tebe podívá. To udlám následovně, tam s tím autem vůbec nepojedu, to si tady počořím nějaký jiný. Káž, nemůžu si vzít třeba to policejní. Jo, počkej, já si to auto musím takzvaně vypůjčit. Chápu. No, to je vončo. Hned mám lepší káru. A zdarec, páni policajti. Já jsem váš kolega. Takovej, takzvanej.
možná, byl jsem váš kolega a za chvíli asi zemřu. A teď mě zajímá, jestli mi ten Ralph jako vyčistí to policejní auto, když mu ho tam dovezu. Byla by to sranda, kdyby ho začal čistit, protože to auto je úplně jiný, než s kterým jsme vezli toho týpka. Ne. Mám posledních 9 životů, nesmím bourat. Tak, Lukasi, co nám dáš za káru a umyješ nám policejní káru? Tak co, v pořádku? Jo, jsou doktora, bude okej. Okay. Ani nevíš, jak se mi ulevilo. Je to můj dobrý přítel, jsem ti strašně zavázaný. No nic, dneska pro tebe mám skvělou mašinku a nedá to ani moc práce si ji vypučit. Žádná krev? Ne, to rozhodně ne. Na nadzemním parkovišti na Central Islandu parkuje parádní sporták. Stačí tam zajít a odjet. Co zámky? Nic neobvyklýho. S tvýma zkušenostma to bude hračka. Jenom dávej pozor na vrátnýho, ať na tebe nezavolá Poldy. Dobře, díky, Lukasi. Výborně. Můžeme se dostat na ten Central Island, kde máme ten Bruno. Jo, moment. Ale ono to nebude Bruno, ono to bude vypadat úplně jináč. Je hele u Lukase lékárnička. Jak si teoreticky mohl vzít, tak ne, na co budu používat lékárničku, tak 9 životů mi prostě musí stačit. Tak, už se pomalu, ale jistě blížíme k cíli a mělo by to být tady doprava a pak trošku rovně a doleva. Au. Už mám jenom 6 životů, nevadí. Nic se neděje, když se 6 životama se to nechá ukrást to auto. Pokud teda ten hlídač tam nebude jako nějakým stylem vysírat. Počkej, ne, to je pasa. Ne, B5,5, kámo, no tak ty pojď sem, bráško. Ty seš od teďka moje nový oblíbený autíčko. My máme vagónek, dámy a pánové, my máme pasata, normálně B5,5. No tak to nekeke. Ještě kdyby tam bylo, že 1.9 TDI, tak už bych si vůbec na nic nestěžoval. Ježiš, to je dokonalý auto. Newman dostal pasata a to je jako tyho, když mi dáte Vánoce, hoši. To je úplně dáreček pro mě. Já mám pasata, tyjo, no tak to konec. To mi neříkej, že tady je pasat. Bráško, tak to je přehnaný. Už tady třeba tak jako minutu čumím na to auto a sám nevěřím tomu, že tady je pasat. To je nějaký určitě nepovedený vtip, tohle všecko se mi... snad jenom zdá. Dobře, dámy a pánové, pokus číslo 2, tentokrát mám policajty zaprdený. Oni nějako začali fungovat ze zádného důvodu a já jsem si u Lukase ještě pro jistotu vzal lékárničku, takže mám o trošku životů navíc. I když si jako nejsem jistý, jestli mi to vůbec pomůže teda v mém případě. Ale s 52 životama, aby jsem se mohl tak maximálně někde přizabít, si myslím, že to jako úplně na instakill nebude. Co? Jak to, že ty policajti najednou reagujou, když celou dobu si mě nevšímali? Nechte mě bejt! Hej, přestaňte si mě všímat, tak jak jste si mě nevšímali doteďka, tak si mě přestaňte zase všímat. Už jsem u Salieriho baru, tak toho nechte. Zase klid, jo, kluci. Já jsem si našel jenom pasata a v ten moment oni začali vysírat, jako dělá si srandu. Celou dobu si mě nevšimnou a jakmile mám pasata, tak po mně jdou. Oni se stejně jenom chtěli podívat 100% na to krásné auto. Hrozně zajímalo. No ale to je bomba. Ono to má i elektrony, ono to má alukola, ono to je. Ještě tady chybí, že nápis TDI a bylo by to úplně top. No jo, dámy a pánové, ale tak tohle by bylo z tohohle dílu všechno. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ano, nezapomeňte tam hodit like, popřípadě komentář, nebo dejte odběr, kdo ještě nemáte, no a já se na vás budu těšit buď u dalšího dílu z tady ty perfektní mafie, a nebo prostě u nějakého dalšího videjka. Takže zatím zdarec, dámy a pánové.